Já jsem rád, že k nám přijali pozvání kolegové Katka Nováková a Jiří Vele, kteří nás seznámí se svým prvokem, přičemž ještě než jim dám slovo, než jim dáme mikrofony, my jsme tady loni a předloni frajeřili, jak 3D tiskneme budovy, to je ona. Jo, tuhle tu budovu jsme vytiskli tamhle někde na tiskárně a byli jsme jako borci, že už tiskneme budovy ve 3D. No tak budovu ve 3D, s kterou se seznámíme teď, to je trochu jiné kafe a je to určitě směr, který je zajímavý, který, tady Miriam jsem to říkal, jako když před architektem zmíním slovo robot a že to bude její partner, tak moc se to nelíbí zatím, nebo ne vždy se to líbí. Tady se podíváme na aplikaci, na řešení, které tahle ta dvě slova spojuje docela dohromady. Takže kolegové, ujměte se vydezinfikovaných mikrofonů a pojďte se ujmout slova. Děkujeme, dobrý den, dobré poledne. Určitě to bude velmi rychlá prezentace. Já jsem vás chtěla požádat, jestli, když budete mít nějaký dotaz, tak klidně nám skočte hned do řeči, abyste ten dotaz třeba do konce prezentace nezapomněli, protože těch otázek, které tato budova vzbuzuje, je opravdu velmi mnoho. Vy jste mi krásně nahrál s tou koronou. Kdyby nepřišla, tak my jsme to prostě nestihli, protože bychom museli učit studenty, kteří nebyli dovolení, nebylo jim dovoleno, aby chodili vůbec do školy, a my jsme měli vlastně o 2 měsíce víc času, abychom se tomu mohli věnovat. Ještě na tom úvodním obrázku je vlastně škrtnutá slovo stavba nebo dům. To jste mi taky nahrál. My normálně tiskneme studentům modely, ale toto jsme nemohli označit jako dům z prostého důvodu, že jsme vůbec nestihli žádat o jakékoliv stavební povolení, jelikož teprve probíhá nějaká standardizace vůbec 3D tisku ve stavebnictví, je v tom namočeno asi 10 zemí, vévodí tomu univerzita v Berlíně nebo někde v Německu jinde, nevím teďka, ale už vlastně vzniká iniciativa, jak zavést tento 3D tisk betonu do stavebnictví. Takže prezentujeme obytnou sochu, samotný vznik je trošku zázrak, protože my dva jsme sice architekti, ale tohoto jaksi dění se neúčastnil žádný stavař. Je to obytná socha, je to opravdu velký experiment všech dob. Bude nám sloužit teďka k pozorování, co s tím se bude dít. Tak. Tady je jenom úvodní ještě slide k tomu úplně začátečnímu týmu. Nám se podařilo oslovit stavební spořitelnu, respektive stavební spořitelna se seznámila s panem sochařem Michalem Trpákem a přišlo jim jako zajímavé, že by svůj nový produkt stavebního spoření uvedli tak, že představí 3D tištěný malý dům. Oni chtějí sponzorovat vlastně malé bydlení, malé hypotéky na malé bydlení. A my jsme byli požádáni, abychom jim vyrobili reklamu. My jsme vlastně vůbec nestavěli dům. My jsme celou dobu vytvářeli reklamu. A protože to nebyl dům, neměl pozemek, neměl stavební povolení, tak jsme ho umístili na vodu, abychom to identifikovali něco jako houseboat nebo nějaká prostě výstavní objekt na vodě. Tím jsme se vyhnuli všem legislativním procesům, museli jsme jenom splnit nějaká požární opatření a mít revizi na elektrická zařízení, nicméně stavebním povolením prostě toto neprošlo, protože nemuselo, je to něco jako houseboat, nějaký objekt na vodě. Na obrázku vidíte i ten stroj, kterým vlastně prvok vznikl a já bych předala slovo Jirkovi Velemu, který by vám poposlal, jak vlastně to vzniká a jak nám ten stroj k výrobě prvoka pomáhá. Tak dobrý den, já jsem Jirka Vele a v rámci tohohle projektu jsem měl právě na starost toho robota, aby všechno probíhalo hladce a aby se všechno dobře tisklo.
Zacházíme vlastně s docela velkým robotem, jedná se o robota ABB IRB 6700, kdybyste si ho chtěli najít. Je asi 4 metry dlouhý, váží něco kolem tuny a je doopravdy rychlý. Umí se pohybovat, dejme tomu, 8 metrů za vteřinu. Nicméně samozřejmě pro samotný ten 3D tisk takovéto rychlosti vůbec není zapotřebí a obvykle tiskneme, dejme tomu, 150 mm za vteřinu. Mimo tento stroj, tohoto robota, potřebujeme samozřejmě ještě míchačku a pumpu. Používáme normálně pumpu se šnekovým čerpadlem, podobnou, jaká se používá na stříkání tunelů a podobně. A ta směs vlastně není betonová, je to cementová směs, nicméně samozřejmě se tomu říká beton obecně. Má v sobě speciální přísady, aditiva, jednak mluvím právě o urychlovačích, kde doopravdy ten beton, když vyteče, tak za nějakých 5 minut už se tam nastartují ty procesy, začne být teplý a začne zatuhávat. Takže vlastně je to docela zajímavý sledovat samotný ten 3D tisk, protože vy, když se kouknete do té stěny, tak ono se z ní kouří tím komínovým efektem, jak se to vlastně už začíná zahřívat, tak doopravdy to kouří. To vlastně vždycky, když to kouří, tak si oddechnem, že to drží a že vlastně všechno jede, jak má. No, je to legrace, protože když se tiskne, tak vlastně my tam pobíháme a strkáme do toho teploměry, kde když se objeví 30 stupňů, tak jsme šťastní. Když ne, tak začínáme být nervózní. A mnohdy se stalo, řekni, Jirko, kolikrát? Dvakrát? Dvakrát, že to spadlo? No, párkrát to spadlo. I na Provokovi vlastně se stává někdy to, že, nebo na tomhle projektu Provoka se stalo dvakrát, že jsme tiskli a část té stěny spadla. A to je samozřejmě problém, protože si představte, že tam jsme 3-4, jsme už úplně jako zničený tím, jak tam dáváme do toho ty big bagy cementu a tak. A najednou vám spadne kus stěny a vy si teď představíte, že vlastně tou lopatou musíte odlopatovat těch 5 tun toho materiálu, co už tam máte vytištělýho, který už je zatuhlej, a pak začít znova. Takže vlastně výhoda toho 3D modelu právě při 3D tisku je v tom, že vy vlastně jste schopný si změřit tu díru, co vám spadla, a ten robot, když si to správně v tom počítači znova vymodelujete, tak on vám dotiskne jenom tu část, co spadla. To znamená, že i na nějaký takovýhle rekonstrukce a opravy se to vlastně docela hodí. Což je, tuhletu výhodu jsme si uvědomili až na tomhletom projektu, když jsme hodně dlouho přemýšleli, jako jestli teda už vezmeme ty lopaty, nebo co s tím uděláme. Takže jsme moc rádi při našem, my máme takový výzkumný jakoby přístup vlastně k celé té akci, tak jsme rádi, že to spadlo, protože jsme vlastně přišli na něco nového. Jinak, abychom uvedli, jenom proč a jak vlastně ta naše už teďka firma vznikla. Michal Trpák organizuje Umění ve městě, což je akce pro sochaře, aby mohli vystavovat své sochy ve městech, na náměstích a tak dále, aby to nebylo zavřené v galeriích. A my při té příležitosti jsme loni na jaře vytiskli nebo testovali spousta směsí různých. Firmy za námi sami chodili, abychom vyzkoušeli, jestli jejich betonová směs lze nebo nelze použít při 3D tisku. Byla to například společnost Weber, pamatuješ si ještě Tropico, Isotropico, Mapei. Prostě měli jsme asi 5 různých směsí, které jsme testovali, a z toho vyšla nejlíp směs od společnosti BASF, což je velká nadnárodní společnost, která sídlí v Německu. A my jsme prostě vytiskli několik objektů, které jsme potom vystavovali na tom Umění ve městě v Českých Budějovicích. A opravdu ty podmínky, zase neměli jsme žádné jakoby základní financování té akce, přišel Petmat, který měl studenty a nějaké dobrovolníky, zaměstnance, kteří byli ochotní se tím zabývat, a spolupracovali jsme prostě se sochařem. Ne vždycky to dopadlo dobře. Všichni se naučili, že s betonem, když se vytiskne, není radno vůbec hýbat. Ten prostě musí mít těch svých 7 dní na vytvrdnutí a potom ještě nějakých těch 28 dní prostě na vytuhnutí. Tento v uvozovkách beton, řeknu prefabrikovaný cementový kompozit, slovy autorů směsi, tak je sice rychlejší v tom tvrdnutí i tuhnutí, říká se třeba jenom 3 dny, nicméně, když jsme tiskli na, jak se to jmenovalo, Futureport Prague, na té akci, tak ta je na 2 dny a oni prostě na nás naléhali, že to musíme odvízt. A my jsme to teda odvezli, ale
prostě to no, nedopadlo úplně dobře. Takže a není to jenom to, spousta věcí, prostě jsme s tím třeba hýbali dřív, neuměli jsme s tou cementovou směsí zacházet tak dobře, takže se nám spousta věcí pokazilo. Nicméně spousta věcí stále stojí a je vystaveno, například v Praze v prodejně elektrických aut jsme instalovali třeba prodejní pult a teďka teprve ho pozorujeme, jestli nepraská, jak se mu daří. Ve vnitřních podmínkách by se mu mělo dařit dobře. Jde o prostý beton. Ten beton nebývá, nebo občas třeba tam dáme nějaké roxorové pruty, nicméně ta linka, která má 4,5 až 5 cm, nevytváří dostatečné krytí pro tlustou roxorovou tyč. To znamená, že momentálně ještě neumíme, nebo pracujeme vlastně na kontinuální výstuži. Ty betony, co jsme dosud tiskli i v prvokovi, jsou prosté betony. Není to vůbec vystužené, což vám potom ukážeme, co to způsobuje. Takže co takhle vytisknout dům? Pustili jsme se do toho přibližně v listopadu. Těch participantů té akce opravdu nebylo moc. Začali jsme přibližně ve 4-5 lidech a skončili asi v 8 nebo 9. Tak žádná stavební firma vlastně toto za starosti neměla. Ten půdorys se stále měnil, některé verze připomínaly to, ani to nebudu říkat, prostě se nám to nelíbilo jako architektům, takže jsme neustále do těch návrhů vrtali a i ze statických důvodů, protože například dělat vypouklé zdi 3D tiskem z betonu, přesvědčit ten beton, aby teda držel v nějakých těch náklonech, nebylo úplně snadné. Takže my jsme sochaři narovnávali veškeré ty jeho úplně vejcovité návrhy, protože by se to prostě nevytisklo. Spadlo by to dřív, než by to zatuhlo a byla by to velká škoda. Také jsme mu odstraňovali různé korunky a takové jakoby ozdobičky a neustále jsme ho přesvědčovali, že sice organická stavba nebo organický tvar toho prostoru je moc krásný, příjemný, ale ten robot tomu až tak nerozumí, takže by to nevyrobil. Spojili jsme se s Tomášem Rouskem, což je vesmírný architekt, který nám také pomohl vlastně při výrobě nebo při tváření toho finálního modelu, produktu. Pořád se to vyvíjelo, měnilo, trvalo to podle mýho tak 3-4 měsíce, než my jsme se dopracovali ke tvaru, který teda nakonec byl vyroben. Zatím vidíte, že všechny ty modely měly hladké stěny. Mělo to prostě hladké zdi. No a pan sochař, tady je vidět jeho model z hlíny, tak ten to viděl úplně ještě jaksi jinak. Nicméně objevuje se tady idea té dvojitě prohnuté zdi, která nakonec udělala vlastně velký efekt. Ta zeď je nakonec naprogramovaná, nebo ten vzoreček je naprogramován v Grasshopperu, Rhinu, ale má to tu funkci, že vlastně to působí velice dobře staticky. Každá rovná zeď, která byla dlouhá, tak byla velmi nestabilní, protože ten beton se rozlívá nerovnoměrně pořád a jakmile tam byla jakákoliv nerovnováha nebo excentricita v té zdi, tak ona prostě běžela pryč. Spadla. Tak tenhle ten dvojitě zakřivený povrch, taková, jakoby, já si to představuji jako origami, že list papíru prostě nestojí, ale když ho zprohýbáte, tak najednou staticky působí úplně jinak, tak nám ten vzor na té fasádě taky velmi staticky pomohl k tomu, aby ta zeď byla 3 metry vysoká, 3,1 metry. Má to za atikové okapní žlaby, znamená, že ta zelená střecha, která je taky taková jakoby vypouklá, aby se to odvodnění tam dělo přirozeně, tak veškerá voda se sbírá v okapových žlabech za atikou a vlastně využívá se k zalévání těch svislých stěn, které jsou taky vlastně zelené. Tak, předám mikrofon Jirkovi, on by vám zase popsal, jakým způsobem ten tisk probíhal. Myslím, že to bylo celkem 24 hodin, když spočítáme jenom hodiny. Ono pak jsme to tiskli daleko déle, protože jsme to netiskli úplně kontinuálně.
Děkuju, ještě jenom. Jo, dobrý. Tak vlastně ten model pro 3D tisk vznikal v RINu. Musel vznikat v RINu, protože jsme měli plugin v Grasshopperu, který uměl ovládat robota, měli jsme pro něj vytvořený skript a pokaždé, když jsme se zkoušeli jakoby posílat ty data někam a pak si je vracet, tak se nám vždycky ty křivky přemodelovaly a vlastně samotnou tou konverzí už pak neodpovídaly ty plochy k tomu, abychom to mohli bezchybně vytisknout. Takže my jsme jako zkoušeli BIM, my jsme zkoušeli ty modely posílat do Archicadu i do toho Revitu, ale vždycky se nám změnila geometrie toho tělesa. A to nám vlastně znemožnilo pak už to tisknout. To znamená, že jsme to pak dělali tak, že doopravdy to, co jsme vymodelovali v RINu, tak jsme to poslali do robota a tiskli. A pro profesanty a tak jsme to dělali v AutoCADu, v Archicadu a podobně. Vlastně to, co jediné potřebujete pro 3D tisk z betonu v RINu, je vlastně stěna, která má nulovou tloušťku. To je osa pro toho robota. A pomocí toho skriptu ten funguje tak, že vlastně si tu stěnu nařeže na jednotlivé vrstvy a určí trajektorii pro robota. My jsme ten tisk těch dvou částí velkých rozdělovali na několik menších úseků, jednak kvůli tomu, abychom byli schopni vytisknout správně to okno a jednak kvůli tomu, abychom pak vlastně viděli, kde už je polovina okna a kde už musíme začít vlastně tvořit bednění pro to okno, protože samozřejmě ten beton, který bychom tiskli tady, tak by nedržel na ničím a padal dolů. My jsme to dělali tak, že jsme vlastně měli polystyrenové pláty, které jsme postupně vršili na sebe a na to si vždycky vlastně ten beton sednul. V tom skriptu jednak vlastně si stačí označit, dejme tomu, tu interiérovou příčku a ono vám to spočítá, kolik metrů krychlové hmoty to spotřebuje, kolik to bude vážit a jak dlouho se to bude tisknout. Jsou to vlastně takový protodata, která nám pomáhají vlastně si připravit nějak ty dny a tiskové hodiny a podobně. Když bych se tady kouknul blíže na ten model, tak vy vidíte vlastně to okno a tady si, když si označíme tu jednu část, tak ten skript nám to nařeže na jednotlivé vrstvy a ty jednotlivé vrstvy propojí spolu. To znamená, že ten robot, když pojede z dola, tak tady zatočí a jede o vrstvu výš, pak znova vyjede o vrstvu výš a pak zase tady takhle si poskakuje nahoru a nahoru. Takže to je ten způsob toho, jak to tiskne. Ta jedna vrstva má výšku 12 mm a tloušťku, jak už Kačka tady říkala, 4,5–5 cm v závislosti na tom, jak tekutá směs z toho robota právě vychází, protože samozřejmě když se v míchačce omylem namíchá více vody, to se někdy stává, tak vlastně ta směs je tekutější a teče najednou více z toho robota. Takže proto je potřeba vlastně, aby tam u toho robota pořád stál člověk a kontroloval, v jaké konzistenci ta směs teče a upravoval jeho rychlost. Jo. Když se koukneme zde, tak vlastně vidíme náš první experimentální výtisk Provoka, to jsme vytiskli na fakultě stavební ČVUT a jeho jediným cílem bylo zjistit únosnost materiálu, protože vlastně jsme se nemohli odvážit vlastně vytisknout něco, co rovnou do čeho půjdou lidi a my budeme říkat, možná to vydrží, možná ne. Naším cílem bylo to zničit a prostě bohužel, nebo bohužel, bohudík vlastně, se nám to nepovedlo. O tom tam pak taky budeme mít fotku, že jo, jak jste to ničili. Nicméně, když se kouknete na vnější stěnu, tak vidíte to prolamování, o kterém už Kačka mluvila, které pomáhá vlastně té vnější stěně udržet ten tvar, aby se nezřítila při tisku. Toto je vnitřní stěna a tady můžete vidět švy, a ty švy byly po každém půl metru, po 500 mm. A vlastně v tom švu jsme měli navrženou geometrickou takovou kapsu, takovou smyčku. A tím, že jsme ji vytiskli po celé výšce, tak jsme vlastně vytiskli takové ztracené bednění kapsu, do které jsme následně nalili beton a zapíchli roxorovou tyč. Takže my tam tímto jsme vlastně propojili všechny ty vrstvy od zhora až nahoru, od zdola až nahoru. A vznikl nám takový železobetonový sloupek vevnitř, na kterém následně pak drží věnec a střecha. Když se kouknete
tady, tak to je náš vlastně tým v největším počtu lidí a tady můžete vidět právě ty kapsy a ta vnitřní s vnější stěnou je ještě propojovaná takovým plastovým kompozitem. My jsme to nemohli propojovat, dejme tomu, roxorovými tyčemi, protože to by byl samozřejmě tepelný most mezi těmi dvěmi stěnami. Takže vlastně jediný, čím jsou propojené ty dvě stěny, jsou plastové tyčky a je to kvůli tomu, že když ta směs ještě není dostatečně tuhá, tak by ta jedna stěna se mohla zřítit na tu druhou a spadnout. Tím, že jsou vlastně podporovaný těma tyčkama, můžou se o sebe opírat, tak to dodává nějakou stabilitu ještě té nestuhlé směsi. Perfektní. Takže my jsme přemluvili fakultu stavební, taky je to všechny zajímalo, takže byli docela snadno pro, abychom tam ten první výtisk vzorku 1:1 v takovéhle velikosti vyrobili a na to oni navrhli vlastně tu mačkací železnou traverzovou strukturu, přes kterou se to teda stiskávalo v lisu. Pro Prahu myslím, že to je 50 kN, musí ta stavba vydržet se zatížením sněhu a nějaké pochozí zatížení. My jsme tu hodnotu překročili 10krát, a větší jaksi únosnost už tam ta železná traverzová struktura neměla. Takže abychom vůbec jakoby nezničili ten list, tak jsme při 500 nebo 480 kN jsme skončili, přičemž průhyb těch zdí byl milimetr, anebo ani ne. Když jsme lis odendali, tak se všechno vrátilo do původních hodnot. Ten beton se ukázal být tak tuhý, že my jsme nebyli schopni to v lisu ani trošičku poškodit. A protože jsme opravdu chtěli vědět, říkali jsme si, že takto tenká skořepina vlastně nemůže být tak strašně pevná. I když v tom tlaku unesla opravdu těch 50 tun, tak s bočním namáháním tam trošičku problémy byly. Vyzkoušeli jsme, jak to teda bude fungovat, když by třeba do toho domu najel kamion, jo, v nějaký rychlosti. Tak ten kamion to asi opravdu úplně zdecimuje. Když jsme se snažili to rozbít, tak dokonce i ženská síla nakonec zvítězila a podařilo se jaksi do té vnitřní vrstvy se dostat. My jsme tím pádem rozhodovali jsme se, jakou izolaci do té stavby umístíme. Bylo v úvahu zbytky z výroby pěnového skla, které bychom taky dostali jako prostě odpad z té sklárny. Jenomže ty zbytky z pěnového skla by byly těžké a ty zdi by vlastně zatížily obousměrně. A protože jsme se báli, že budou opravdu trošku křehké a vlastně jsme s tím chtěli manipulovat, což se s betonovými domy většinou neděje, tak jsme vymysleli pěnový polyuretan, měkkou směs, která vlastně vypění celý ten prostor a zároveň slepí celoplošně ty dvě vrstvy k sobě. Mně tady bude nějaký obrázek. Ten finální tisk potom probíhal následovně, robot byl umístěn na takové vyvýšené koze a dosáhl prodlouženou trubkou až pod sebe na zem a aby dosáhl vlastně až nad sebe při těch 3 metrech, tak jsme mu pak tu trubku nebo tu trysku, když tomu řekneme odborněji, zmenšili, snížili, vyráběli jsme různé nástavce, aby dosáhl dále a mohl tisknout takhle krásně okolo sebe. Tady je vidět, že ta struktura vlastně jde úplně od země. Prvních 20 cm se vylilo betonem a dala se tam železná mřížka, abychom vytvořili spodní a horní věnec. To samé se udělalo vlastně nahoru. Na tom druhém obrázku je vidět, že i ta atika musela být vystužena těmi kompozitními tyčkami, aby se nám hned nezřítila. Ještě je na tom obrázku vidět, že, a co jsme si všimli teda následně, že nám ten beton ukazuje barevně, které vrstvy se povedly a které jsou křehčí.
při nějakém optimálním průběhu, kde máme teplotu vyšší než 16 stupňů, nějakou vlhkost, do kolika to bylo, do 70%, do 70%, tak ten beton se chová slušně a vlastně my v té hale jakž takž umíme ty podmínky zařídit. Pokud by se tisklo venku, nebo když ta teplota prostě klesne nebo se zvýší, my vidíme i barevně, že vlastně ta vrstva, když ta teplota nebyla optimální, nebo když ta vlhkost se změnila, tak i ta vrstva prostě tuhla pomaleji a tím pádem se z ní vylejvalo to cementové mlíko a ona nám barevně ukáže, že vlastně ten tisk neprobíhal optimálně, ani to tvrdnutí neprobíhalo úplně optimálně. Takže, jak vidíte, prvok je pruhovaný a je to prostě proto, že jsme nebyli schopni zajistit úplně konstantní podmínky celou dobu tisku. Mluvila jsem i o těch zkouškách, co se týče ohně. My jsme se dostali do JUSIBu, což je Centrum pro energeticky efektivní budovy v Úštěhradě, kde mají takovou pícku. Vyhotovili jsme dva vzorky, kde bylo umístěno 5 sond v každém tom vzorku na vnitřní straně toho betonu až po vnější. A vlastně jsme testovali, existuje nějaká izokřivka požáru, který když vypukne, tak nějakým způsobem ta teplota vzrůstá a oni to kopírují v tomto zařízení. Ukázalo se, že ten beton, samozřejmě izolace vyhořela, ta úplně zmizela. Těmi dírami pro sondy se nám potom vlastně ta vlhkost dostávala i na povrch toho vzorku, takže to potom zkreslovalo trošku ty výsledky. Nicméně výsledky dopadly tak, jakoby, že to teda splnilo tu unikovou dobu, ale pro vývojáře té cementové směsi byly ty poznání vlastně velmi pozitivní v tom, že se ten vnitřek té struktury neodštěpoval. Oni mají vevnitř té směsi taková malá plastová vlákna a ty při požáru se roztaví a uniká tím ta vázaná voda, která tím pádem nerozbije ten betonový povrch. To znamená, že ten betonový vzorek sice popraskal, ale zůstal v podstatě z hlediska únosnosti a stability naprosto v pořádku. Tady vidíte dva vytištěné kusy už hotového prvoka, ještě do něj potom přibydou dvě příčky. Celý prvok není jenom teda o tom 3D tisku, oslovili jsme firmu Brentech s tím, že nám vybavila prvoka takovými speciálními senzory, já to rovnou překliknu. To jsou takové vypínače, takové vypínače, které teda ovládají světla, ale zároveň uprostřed je taková dírka a oni snímají a teplotu a vlhkost v tom objektu. To znamená, že od chvíle, kdy to bylo odhalené, kdy byl prvok instalován, tak my vlastně snímáme, jak se má. Jaká je teplota vevnitř, jaká je venku, jakým způsobem se tam chová vlhkost uvnitř toho prostředí. Jinak jsme ho vybavili teda spousta 3D tištěnými objekty, které taky prostě vyvíjíme, navrhujeme. Blížím se k úplnému finálu, tady je právě porovnání té vizualizace, což byl digitální model, a té realizace, což je taky svým způsobem digitálně, s pomocí digitálních systémů vyrobeno, nebo strojů, nebo robotů, a ten výsledek se opravdu neliší. Ta vizualizace byla vyrobena ve chvíli, kdy jsme ani nevěděli, jestli ten tisk bude nebo nebude možné dělat. Myslím, že tam mám jednu z posledních záběrů. Působíme taky na Fakultě architektury ČVUT, kde do toho procesu návrhů pro 3D tisk už zkoušíme zapojovat studenty, kteří mají zájem. Nějakým způsobem se to vlastně i daří, ale už jsme tady mluvili, že bojujeme trošičku s takovým mentálním nastavením, že potřebují dělat nějakou standardizaci. Směřují k prefabrikovaným výrobkům, k nějakým jakoby opakujícím se segmentům ve stavbě, a ten 3D tisk to naprosto vlastně nerespektuje a popírá a funguje úplně jinak.
Tedy děkujeme vám za pozornost. Tady, protože jsem neměla jaksi čas a kapacity vyjmenovávat všechny partnery, tak jsem tam dala takovou plachtu partnerů, kteří se podíleli na té výrobě. Všem moc děkujeme, není to žádný sponsoring jakoby Touchru, nebo neměli jsme žádný grant, prostě vyráběli jsme reklamu pro stavební spořitelnu. Takže děkujeme moc.